Tři čtvrtiny legendární skupiny Lucie. David Koller, Michal Dvořák a Petr Břetislav Chovanec alias PBH. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Dobrý de den. De. Ahoj. Tenhle rozhovor a jeho příprava měli asi milion příležitostí se neuskutečnit. Asi stokrát se odsouval z léta přes podzim až do zimy, ale to nevadilo, na to jsme zvyklí. Pak přišla zpráva, že Robert Kodym rozhovor nestíhá. OK, dáme to ve třech. Pak přišla zpráva, že rozhovor musíme natočit na Barandově ve studiu Michala Dvořáka a nemáme na to moc času. Jasně, proč ne, studio bude skvělé. Přijíždíme do studia a zjišťujeme, že jsme si špatně rozuměli, protože to místo není ve studiu, ale v krcálku 2 na 2 metry, který Michal Dvořák sem tam na něco studiového používá. Zkoušíme tam postavit techniku? Nejde to. Michal nás tedy pouští do vedlejšího studia, které je krásně velké a vůbec vypadá na kameru skvěle. Stavíme techniku přicházejí lidé, kteří tvrdí, že máme vypadnout, protože oni tohle krásné studio mají zaplacené a pronajaté. Začínáme techniku skládat. Tři čtvrtiny Lucie vyjednávají. Ti, kteří mají studio pronajaté a zaplacené, nám dávají půl hodiny. Stavíme techniku, točíme a já jsem si to skvěle užil. Jestli si to chcete užít stejně jako já, jděte na www.podporujudvtv.cz Vám pošlu tadyhle tablet, na tom jsou dvě fotky. A ty dvě fotky dělí 35 let, nebo dokonce o něco víc než 35 let, <laughs> je to tak by mě <laughs> zajímalo, by mě, co mi k ním řeknete, jako co no. vás napadá, když je vidíte. Hele, tahle ta fotka je zrov, zrovna... Která, ta starší nebo ta... ta nahoře. Ta nahoře. ta nahoře, tu jsme dost dlouho řešili, jestli je není až příliš uvolněná. Mm -hmm. Jo, takže takže uh, jsem si vybral tu správnou. Vizió. Takže to jste si to, úplně je to nejlepší. Je to nejlepší. Teda. E, vím, že se dostala do té knížky jako jedna z posledních Aha. a dlouho to vypadalo, že tam vůbec nebude. No. A vla... takže, myslím, že tato fotka dokazuje to, jak moc jsme šali na našich archivů a jak moc jsme byli otevření. A poslední věta na tuhle fotku byla: Michale, zeptej se doma manželky, jestli ti to odsouhlasí. <laughs> Zeptal jste se Michale Manželky. Ne, na tady věci doma neřešíme, ale... Uh, ale já, já... jsem si vzpomněl totiž i díky té knížce, jsme si, jak jsme si furt jako vlastně zoomovali a skypovali a všechno možné, tak jsme si uvědomili, jak spoustu skvělých historiek jsme společně zažili, jaký jako divoký večírky a, a, a tvůrčí období to to a tak dále. No to, to tak vypadá, ale na šesti nebylo. nebylo. To bylo, to bylo, skvělý focení, dokonce tenkrát to bylo u Stalina, jak se říkalo, že Aha jenom pod Stalinem, Jitka Obzinová. A vím, že to bylo jako strašně přímá, uvolněná atmosféra, že byli jsme takový, jako, už to už to bylo Hladně po revoluci, free. a byli jsme takový jako plný entuziasmu. A... jenom ta knížka, o které mluvíme, je tahle knížka, jmenuje se Fotografity. A vtip je tom, že když jako mluvíte o vybírání fotek, tak to zní jako, že šáhnete do jako malý krabičky s fotkama a z ní vyberete pár fotek, což tak není. V té knížce je 800 fotek a vy jste vybírali z desítek tisíc? No asi jo, protože každý ta, my jsme se dostali k těm původním ještě i třeba filmům a když to bylo třeba 30 filmů vyfocených, tak tam máte 3x30, že jo? nebo kolik Jasně. se jich tam vyšlo, tak hned máte 100 fotek. A... By mě právě zajímalo, jaký to je vybírat z tak strašného množství fotek. Je to hrozný. ale vám se, ta fotka líbí. <laughs> jo, jo, to <tady> je to. <laughs> ale to <si> to. <laughs> jak, jak jste mluvil o těch krabičkách, tak David má jo. fotky v lodním kufru. Aha. Doslova do písmena, Aha. jo. My to máme v takových různých papírových bednách a krabicích. A já jsem, když jsme v roce 2014 vlastně připravovali comeback s kapelou, tak jsem se uvolil, že, budu, že se pokusím část těch fotek naskenovat. Jo? Hmm. Já jsem to 14 dní, každý večer před spaním. A, a kolik jste jich naskenoval? No asi tak, tak, tak 5%. A pak už jsem to předal dál, protože no jasně, to chápu. Neměl, neměl jsem na to sílu. A mimochodem tahle ta fotka, která nakonec skončila na obálce, tak k ní se váže taky nějaká <laughs> historka, nebo na ní jste se shodli úplně jako jasně, Ta tam musí být. To byla série z nějakých to, to focení. Vyfotil Ondřej. Ondřej, no, jak jsme se fotili jako mušketýři, pak vymyslel, že do ho, jako nevím proč, ono to vypadá jako nějaká no, jiná. Boyband, Chtěl nás no, udělat no. boyband, my jsme to nikdy nikam nedali, <laughs> protože uh, jsme uh, padali dom mdlob, když jsme nás do toho oblík, uh, respektive jsme se oblíkli uh, prostě takhle. Vypadá to tam jako hodný kluci. Děsivě, no, no, no a, ale úplně hodný nejsme. A je to nadsázka tohle, to, co nemůžeme povídat, ne. Je to pravda. <laughs> Konečně. Já jsem vám vlastně, Michal, chtěl citovat to, co vy jste teď říkal jinými slovy, že jste si uvědomili při tom vybírání fotek, jako co v těch 35 letech jako bylo za historky. A jsou všechny publikovatelné? rozhodně ne. <laughs> ne. Asi ne. Jo. No ne, jako kdyby člověk udělal nějakou ostřejší uh, knížku jako paměti, tak by to asi šlo. A tohle je takový, jako je jako něco tam je z toho, co by člověk tam normálně nedal, zrovna ta, co jste přinesl, tak to každý může vysvětlit, jak chce. Ale zábavný to bylo prostě fakt si vzpomenout ty devadesátky, to fakt, ten poru, poru revoluční, to nadšení a to vlastně, že to byl dlouhý párty, tak. To z toho je taky, myslím, kus v té knize. V té citaci vaší, Michale, tak tam na konci bylo: O to víc jsem vděčný, že si můžu svůj pubertální sen žít a plnit dál. A jak teda vypadaly vaše pubertální sny? No tak já myslím, že každý kluk, který začne hrát nějaký nástroj, tak si představuje, že bude mít skupinu, nebo každý uh -huh. asi ne, jako jo, ale tak jako ty, co chtějí e, být e, rokový hudebník, jako jsem chtěl být já. Já jsem třeba chtěl být artrokový hudebník, protože já jsem v té době miloval Floydy a, a Menfiremena a podobně. ale nicméně. E, s kapelou si myslím, že se mi to začalo plnit, protože já jsem předtím hrál v nějakých dvou ještě jiných skupinách a tak dále. No a teď vlastně, jak jsme dělali tu knížku, si člověk uvědomí, že vlastně ty pubertální sny vlastně jsme skoro všechny naplnili. Jo. Já myslím si, že dokonce mnoho těch snů bylo i před, jako předběhnuto, protože hrát prostě 30 lidí před Rolling Stones vyplnit, nebo takhle vyprodat všechny v sportoviště v republice, v Čechách i na Slovensku, tak to si myslím, že se dá nazvat splněným pubertálním hudebním snem stoprocentně. Jak často se výdáte? Jste tady jenom tři. Kde je Robert Kodym? Robert je nemocný. Tak. Jak často se výdáte jako tváří v tvář? No, tak jako teď to, to trošku přes, přes ten covid je to takový spíš on, online někde, ale taky, když je potřeba, tak tak se vídáme, ale jinak, když jsme, já nevím, ono to je vždycky příprava na turné, tak já nevím, tak je to třeba 14 dní, intenzivních, a pak se jako jede, když děláme desku, ale tak to byl rok, kdy jsme, Deně, jako, téměř. Kdy jsme sem chodili do práce, že? No, víkendy volný. To, to jste si zařídili To, to je jedno. Let. jo. No, e, jako proč se ptám? Protože vy jste tady těsně před natáčením e, pro mě bohužel předvedli takovou hezkou scénku, kdy jste si navzájem říkali, kdo kolikrát odešel z kapely. No ta celá skupina měla vlastně jako velké, jako, m, chci říct mezery, ale nevím, jestli také, tak je, kdy prostě jste vůbec nehráli a tak dále. Takže si říkám, jestli po těch letech vlastně spolu jako vydržíte. Jestli prostě si dokážete představit, že se seberete teď a na dva měsíce pojedete na turné v jednom autě, v jednom hotelu? No, ne, jak my jsme to po, v určitý době jsme, protože to bylo intenzivní, ty počty koncertů v tom 89., v 90. roce byly tak enormní, tak obrovský, že se to nedalo vydržet. Taky jsme se hned rozpadli poprvé a tam jsme si taky řekli, že teda nebudeme spát v jednom pokoji po dvou. Ne, ani ne, po čtyřech ani po čtyřech nebudem jezdit jedním autem a tak, protože e, ta četnost toho styku pak e, vyústí v to, že přijde nějaký rozvod. Třeba. No ale vy jste si těch rozvodů učili docela dost, ne? Dva, myslím, nebo tři? Tak, a tak já ale jeden. To, ale takový pohodový. Jo. <laughs> no to, no, tak jsme neměli děti spolu, No to je. Ne, tak to já myslím, dobře. že to, že jsme se vždycky k sobě vrátili, Aha. tak je jako jistá, jistá indicie, jak to v té chodí, jo, že by samozřejmě Každý to vidí trošku jinak, to je normální. Každý jsme, každý jsme nějaká osobnost, ale ale zároveň asi nám to spolu funguje, protože jinak bychom tady s váma dneska neseděli a nebyla by ta knížka na světě. Jo. Takže. Jo, To tak vypadá, ano. To já, tak si vypadá. Myslím, že, já si myslím, že naopak, čím jsme starší, tím jsme asi už, dá se říct, trochu moudřejší a jsme schopní právě ty ty stresové situace zvládat líp. A určitě ta tolerance je na daleko vyšší míře než před 20-30 lety. Uh... Tohleto další je citace Roberta Kodyma, který říkal, že na festivalu Mladá píseň v Gotvaldově v září roku 1989 poprvé zažil, co je to sláva. Já jsem tehdy v Gotvaldově dnes ve Zlíně nebyl nikdy, tak nevím, jak to tam přesně vypadalo. Ale to si vzpomínáte, září 89. Jo, já myslím, že jsme tam vyhráli, vyhráli nějakou... Soutěž, která byla pod záštitou socialistického svazu mládeže. Jak jinak. Jak Ustředního výboru. Až, že, jako, jestli to byla pro mě sláva, tak to bych se fakt musel zeptat Roberta, jak to bylo, protože, protože já jsem se těchto z těch uh, akcí, které zaštětěvali uh, ač uh, budoucí soudruzy, tak jsem se jich vždycky rozbál. Ale byla pocit, to hudební soutěž, nebylo to politický. Jako. Já mám pocit, že jsi dělal srandu možná, ne? <laughs> <laughs> ne já, já, nevím, to, já, nevím, já nevím. Já jsem se ho chtěl zeptat, to když tady není, jo, no, tak... No, no, já teda, já bychom se o tom zrobili bavili, tak jenom to, ty, ty útržky, to, to bylo poprvé, jsme vlastně, tam byla, tam byla televize. Jo. Jsme poprvé byli jako v televizi. No Matus, jak a Pomalu si, jak nám to předávali, jak jsme se tam vlastně nemohli vyjít na to pódium a každý jsme chtěli být vidět a tak a, bylo tak, jako, až jako, jako legrační vlastně z dnešního úhlu pohledu. A je to fakt, že to byla vlastně první naše cena velká, jo? Hmm. jako sice, sice takováhle, ale bylo to vlastně s písničkou, trumpety jsme tam byli, že jo? Šrouby, ne? To byla jedna z těch písní, ale zároveň jako my jsme hned na to ale. hráli na dnech rudýho práva písničku Voheň a hned nás stípli, jo. takže jako my jsme se jako nikdy, jak říkal David, s nima moc nekamarádili, ale když začínáte, tak netušíte ještě vůbec, která Nebe, ne. by je. Jo. My já, jsme vůbec já to... nevěděli, že nějaký ústřední se sem existuje. Ale jsem... taky je to o těch snech, že vám do toho skáču, pardon. Vy jste říkal ty sny a možná, že mi mě Robert měl ten sen, že chce být slavný. No a neříkejte mi, a že hned jste nechtěl začátku? být slavný. Vy jste chtěl být artrokový umělec v kapele a s tím prostě jde ruku v ruce přece, přece že chcete být slavný. Ne? Nejslavnější. Nejslavnější. Já jsem teda nechtěl být slavný. Jako <laughs> to se úplně mít... nepovedlo v tom případě. Teda. Já, se... ne, no, já jsem chtěl mít nejlepší kapelu na světě, to je takový trapný, že jo. Ale, ale, ale vlastně se mi to tak trošku jakoby v tom uh, skarlína, z Karlína, že jo, tak se najednou hrajete před těma stounama, jak říkal Michal, ale uh, ta touha jakoby té slávy za toho to tu jsem už neměl, protože já už jsem v té době vlastně ukončil svoji profesionální kariéru tím, že jsem odešel ze všech skupin, které hráli na, eh, to, bylo, to byla komunistická taková oslava vždycky, jmenovalo se to politická píseň Sokolov. Ano, ano. Si... A tam a tam, vždycky, tam když člověk se dostal s tou kerou kapelou, tak musel skončit, jinak by se zbláznil nebo zabil. <laughs> Takže když jsem tam byl po třetí kapelou, poslední byla Žentour, ta, tak jsem si řekl, a já už nikdy nebudu hrát profesionálně na takových strašidelných akcích. Mm -hmm. Strašně jsme se porvali a šel jsem do sklepa jakoby a začali jsme zkoušet s Lucí, no, kluci mě oslovili. A m, když to posunu, tak dobře, jako nějakou představu o slávě jste měli tehdy, před 30, před 35 lety a dneska je to jak se slávou? Dneska je to tak, že vědej za hranice a nejsi slavný. Jako kdyby tehdy jste vyjeli za hranice a byli jste slavný. Ne, já to myslel tak, že vlastně to je polní tráva, že ono. Tak je to dobrý, že člověk může hrát, dělá to, co chtěl vždycky. Vlastně, když jsme začínali před, v těch devadesátkách, tak tady bylo pár kapel, jak David jmenoval, a ještě nějaký, a ty lidi mezi sebou torzovali a zkoušeli jako fúzovat a zkoušet nové kapely. A vlastně tohle to je jedna, jedna Ustálená základní sestava, která vyšla z toho, že každý hrál někde jinde, ale dali jsme se dohromady. No. Mm -hmm. Takže vlastně takhle to na to vzpomínám já. A to byla hrozně prima doba. Jako. No tak ještě, pardon, je otázka, co je sláva, že jo? Jestli je to mm -hmm. sláva, popularita nebo povědomí o té kapele jako v, v obecné populaci. Já si myslím, že když člověk jako se tím chce živit, jako a chce jakoby ty koncerty dělat lepší a lepší, tak je potřeba, aby na ně chodili lidi. To znamená, že s tím nějaká ta popularita si souvisí. A my díky tomu, že ta fanouškovská základna furt rostla a rostla, tak jsme byli schopni dělat ty koncerty větší a zajímavější. Takže já myslím, že, že to není jako pejorativní, jako být slavný a populární. Ta, tak jsem to ani nemyslel. Ale vlastně, a teď se můžeme dostat k těm stounům, o kterých tady už několikrát padlo slovo. V roce 95 jste jim předskakovali. Já jsem tam byl. A taky si pamatuju, když Vladimír Myší, který stounům předskakoval v roce 90, když tady byli poprvé, tak říkal, že z toho byl tak na nervy, že na ten koncert došel s prázdným futrálem od kytary. To by mě zajímalo, jestli, jestli byste nastoupili tehdy na Strahov jako i s nástrojema. Poprvé. To, jako, My jsme tam ale nedojeli. Jako příjezd náš tam byl tragický, protože jsme jeli třema autama, t z nichž dvě přestali jet cestou v Praze na, na Strahov a byli tam dotažený nějakou dodávkou, tam jsme vyjeli do brány. Na proti z... Naproti bráně borců na lanech. Tak, tak, tak to... v těch autech jste měli to... jako vybavení na koncert. Jasně. Vlastně. To byla jedna věc a já jsem se týden před jak už jsem z toho byl nervózní, že tam budem, tak uh, jsem se ostříhal do hola. <laughs> a prohoď? Já nevím. <laughs> <laughs> Ještě, že jste se neostříhali všichni do hola. No. <laughs> No, ale musím říct, že se tomu vláděvi Myšíkovi vlastně nedivím, protože já jsem měl podobný pocit jako, jako David a asi jako všichni, protože eh, kdyby mi to někdo řekl rok předtím, že se taková věc může stát, protože my jsme do poslední chvíli nevěděli, že se to podaří, uh -huh. tak mu vlastně nevěřím, jo, protože Rolling Stones už v té době a, a, jsou pořád, že jo? prostě asi ta, ten největší kolos jako rokový hudby na světě, tak jako ten zážitek byl úžasný. A druhá věc byla, když vlezete na podium a všude kolem vás jsou lidi. 127 tisíc lidí. No, tak je to něco, co se jako fakt asi nedá úplně dobře jako popsat slovy. Je to prostě, je to, je to síla, no. Jo, bylo, to velký, i z mýho pohledu, jako ze zdola. Vtip je ten, že tehdy stouni za sebou měli 35 let kariéry. <laughs> Tak by mě vlastně zajímalo, jako jak jste se na ně dívali. Jestli jste se náhodou na ně nedívali. A pardon, to není jako žádná urážka. Na nějaký prostě jako strejce, který tady teď jako vytahují věci z konce 60. let. Já myslím, že ne, protože tyhle strejci, strejce nás pozvali, jak si s nimi uh, pokecáme, respektive Robert uh, dnes Richardsovi svoji nejoblíbenější kytaru. Taky si myslím, že už by to neudělal asi. A, uh... Už by to neudělal? Já nevím, on tady není, no, dneska s námi. je otázka na něj. Jenom k té to můžu to říct, a Roberta. No, to byla tak specifická kytara, že byla nožem podepsaná Frankem Zapo. Jo, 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 jo to je to. Takže ta kytara má, měla své, jako zaprvé to byl Les z roku 1970 něco, Jasně. nebo 60, nevím, jako velmi vážená, vzácná kytara stará. Uhum, uhum. A zároveň ještě to mělo tuhle tu, jako. Ne, příběh, jako. Kráva. Příběh, no. A to, je to tam v té knize, takže je to tam popsaný. Tam jsou právě i tyhle ty zajímavé věci, které jako nejsou úplně běžný. Jo. A, Takže... a došlo Kýtu došlo, uh, Ričecovi v tu chvíli vlastně jako co dostává do ruky? Myslím, že ne. Ne. To bylo hmm. jako dost, dost narychlo, nějaké fotografuje okolo a tak dále. A, a... a když dostal no. Hašič, tak byl úplně jiný najednou. <laughs> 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 no a k tomu kde se dostaneme ještě. <laughs> k tomu se dostaneme. Uh, uh, my jsme teď uh, ve studiu na Barandově, v jednom ze studií na Barandově, vy teď v téhle chvíli, pokud se nepletu, připravujete vlastně projekt Lucie v opeře. Je to tak? No Víceméně asi připravený, protože připravený. Měl, být, měl být letos, a, ale kvůli všem těm opatřením jsme hmm. to přehodili na příští rok. Proč vlastně, a možná se pletu, už po druhé jdete do jako téhle řeky? To znamená vlastně jako se symfonickým orchestrem a tak dále. To je jako nezbytnost, abyste neustrnuli v, no, na jednom místě. No, jestli místo. myslíte po druhé, jako uh, vzhledem k té Lucie v ano, opeře, ano. tak tamto tenkrát mělo jeden koncert. Mm -hmm. To byl vlastně takovej, že jsme si řekli, uděláme se symfoniákem a z Bambiny Praga tenkrát uděláme koncert, který vlastně uh, jsme byli o to nějakým způsobem, ne do toho tlačený, ale frčeli tenkrát Amplak koncerty, tak jsme hmm. si říkali, nebudeme dělat Amplak, uděláme se symfoniákem něco. Podělali jsme dva koncerty, jeden byl v opeře, druhý, druhý den předtím ve Slovenském národním divadle a, a tím jsme to vlastně jakoby ukončili. A teďka tohle jsme vy, vymýšleli ještě v předcovidové době, takže ono, nevím, jestli jsme to byli schopni udělat dneska, nebo že jsme se to Chtěli e, troufnout. E, je to velký projekt a je vlastně připravený. No. Tak se na to těšíme, protože jsou z toho nějaký výstupy, že jsme udělali nějaké nahrávky, které možná budou znít úplně jinak, než to lidi znají. A tak uh, no, to, to jsem si právě přečetl, to, že. Vím, no. Mám pocit, Michal, vy jste říkal, že když jste poprvé vlastně tu to symfonické aranžma slyšeli, takže vám nějakou dobu trvalo, než jste vůbec jako pochopili, jako kam to směřuje a která která píseň zrovna jako je ta hrana. To byl trošku nadsázka, samozřejmě, protože e, to aranžma je nový. Mm -hmm. Dělal ho Kristof Marek, mm -hmm. e, kamarád a kolega, a musím říct, že, že jsme se snažili to posunout trošku dál. I tím obsazením by to mělo být trošku jiný, protože, jak Ředavit říkal, v opeře to byl Amplak. Michal rychal... Nejtek, ještě to dělal. Michal Nejtek, ano, děkuju. A e, vlastně tato verze bude normálně s rokovým obsazením skupiny mm -hmm. a se symfo nějakým velkým a nově zaranžovaným klukama Nejtkem a, a Kristofem Markem. A zároveň jsme se snažili jako vymyslet, Takovou zajímavou scénografii, tak jak to máme rádi, aby to fakt jako i ty naše naše diváky a fanoušky bavilo. Ale bohužel už dva roky to sušíme prostě v šupliku a doufejme, že opera taky mluví, no. byla akusticky. Ta kapela naše hrála akusticky, nebyly tam žádný maršály, mm -hmm. žádný ampegy. A, a tohle, to bude elektrický, tak jak ta kapela hraje, kapela hraje plus k tomu ten orchestr. No a když to máte vlastně už dva roky jako zaparkované, tak kdy to půjde ven? No půjde to, bude teď, to, to září, říjen. Září, říjen? Jste si taky říkali před dvěma rokama. Taky. A věříte tomu, že to bude? Teď už jo. Já myslím, že Do třetí se všeho dobrý. Jo. My <laughs> jsme se mohli vrátit k tomu, jako kolikrát jste kdo odcházel z kapely a tak dále. <laughs> Třinkrát, dvakrát. Mě nevím. Koncert bude. Já bych se v tom nešťul. Turné bude. <laughs> Turné bude, musí kromě toho, že ten, že ten projekt vlastně máte připravený a evidentně se vám do něj chce prostě a tak dále, tak co je na tom pro vlastně primárně rokovou kapelu lákavého, udělat něco se symfonickým orchestrem? Že to člověk slyší zase úplně jinak, takže ono je to velmi osvěžující pro nás. Nás baví jako model hrát v pěti, perfektní věc, jo. ale tohleto je prostě věc, je to i takový nějaký trend venku, že jo, jako trošku. A, a já teda osobně, když jsem slyšel, mám rád hrozně skupinu Polísa a Stinga, jak udělal nějaký vánoční koncert, tak jsem z toho spadnul, jako posadil se na zadek totálně a říkám si, no tak to je, je to určitá výzva určitýho typu zase, co ta kapela může jako dělat a vlastně invenčně se na tom podílet a mít z toho dobrý pocit. Mm -hmm rozhovor natáčíme těsně před vánočními svátky. Od roku 98 se pro mě neúplně pochopitelně hodně hraje Medvídek. Vaše skladba z roku 98. Poznáte, ještě se vám stává, že vlastně lidi nevědí úplně přesně, o čem to je? Já si myslím, že pro naopak, že to vědějí. A proto A se to chtěli, hraje Vánocí. Vánocích. Chtěli by nějaký kolumbijský dárek prostě dostat. <laughs> Ale uh, zrovna, zrovna to nejde. Robert říká, Ale já si myslím, že to je pro mě ještě. No to je, uh, to evokuje. já si myslím, ty rolničky, které tam uh, jsou nahraní, a který hraje Michal, tak to prostě je, to je ta trigat, jak uh, jedou tou plání zasněženou ty koně, tahnou ty saně, z kterých padají ty dárky, uh, tam sedí, sedí tam nějakej fousatej blonděák, prostě dlouhovlasej, v pořádném kožichu, tak, že to tak působí, fakt si myslím. On Robert, třeba. když to psal, jo, tak on říkal, že to vlastně je parodie na vánoční píseň, ale vždykoliv když vstoupím do obchodíku, teď Vždycky, tak to tam slyším, říkám si, to je zajímavá parodie. No, teď, no. Máte pravdu v tom, že já si myslím, že ty dramaturgové zrovna těch obchodníků vůbec netuší, která by je, jinak by to nemohli hrát mm -hmm. prostě dětem k tomu rozdávání dárků, Za Zase to zakážou. To, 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 tohle, to zase no. na... <laughs> Protože to má samozřejmě ještě jednu rovinu, a to je, že k Medvídkovi je i klip, ten prostě svého času, a já vlastně ani nevím, jestli se teď ještě hraje. Ten klip točil Filip Renč a ten byl jako výrazně víc explicitnější, než, než jo, je A to text. byl jeho příběh, hele. Jako on to takhle viděl. On to no, tak viděl. No, <laughs> no, to je Vy tam vidíte <laughs> toho blmětýho Borce s, no, no, s těmi nemá. sáněma. Tak jo. tak. To nevím jestli je, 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 vám někdo uvěří na videu. <laughs> No ale můžeme to na něj trošku svíst. No do, a jako osud toho klipu byl jaký? Že ho nehráli televize ze svého rozhodnutí? No já myslím, že to tenkrát Nova přestala hrát, protože to jakoby si to někdo poslech. A možná se na to i podíval, ale mh, jinak se to hrálo, myslím, dál normálně. Já, pardon, to bych, jenom, to ne, paradoxně, paradoxně ten zákaz tu písničku katapultoval prostě na přední místa jako všech žebříčků. Tak to tak bývá asi. Tak bývá, no. Tak to bývá, tak to bylo vlastně u, u Černých andělů taky, aha, aha. jo, takže ona Já, ta proč se, to, um, jenom, pardon, proč se na to ptám, protože teď e, před měsícem nebo kdy zpěvák Marek Stracený se omlouval uh, veřejně za text písničky, kterou napsal nevím, deset let zpátky. Mám, řík, říkal, tuším, uh, i u nás v rozhovoru, že ji nebude hrát veřejně. Mám pocit, z některých platform jí smazal a tak dále. Zajímalo by mě, jak se na tohle díváte. Já teda jsem to nějak nezaznamenal, tak nevím, o co šlo. Tam byla nějaká mě? urážka nebo něco takového? Uh, dalo se v tom vidět... Uh, uh, jako přitakání nebo jako takový jako přikývnutí, jako násilnému chování vůči ženám. Aha. To jste nezaregistrovali. Já jsem to čet, ale zapomněl jsem to, jo. Takže jsem to chtěl připomenout. Nevadí, to, to nevadí. Zajímalo by mě, jestli vlastně vás vůbec nějakým způsobem zasahuje to, že se teď možná víc, než kdy dřív řeší, jako o čem je dobré zpívat, o čem není dobré zpívat vlastně, aby někdo někoho neurazil případně. Vyvážená já jsem se teda hrozně pobavil na, tý, na tom seriálu Lajna, který je prostě, opravdu to je příšerný. Jak, jak, to je cokoliv tam řeknou, tak je úplně strašidelný. A myslím si, že se to právě tady z toho podle mého trošku přehnaného vlastně teďka jakoby sledování, co kdo jak řekl a myslel a jestli náhodou to, to byla žena, nebo to byl muž, nebo sedmnáctý pohlaví, nebo myslím si, že to je hodně vyhrocený a asi na, ty naše texty tam mají takový, že tam dívkám třeba říkáme nějakým ostřejším takovým, to, ale mysleli jsme to vždycky z legrace. Já si myslím, že tam u nás žádný násilí nikdy nebylo v textech. Michale, vy jste chtěl? No, já jenom jsem chtěl říct, že, si myslím, že, že, to je asi každýho věc, o čem jako zpívá a případně jak se k tomu postaví po letech. Jo. Já, prostě, já si taky myslím, že asi bychom nenapsali ty písničky, co jsme psali ty texty před 30 lety stejně dneska, protože člověk přece jenom se někam posunul, nějak se vyvíjí. A nejsou devadesátky. A nejsou devadesátky, ta společenská i vůbec jako celosvětová situace je asi jiná. Ale myslím si, že to je asi každýho věc, jak, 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 jak a o čem zpívá. Jo. Samozřejmě, když se o začnou hodnotit pozitivně nebo negativně, tak a to je samozřejmě... Se to, přesně, ale eh, jak bych to řekl, eh, nás se tyhle věci netýkají. Já myslím, že bychom, jako asi, on, že bychom se usnesli, že pět písniček smažeme z webu a budeme dělat, že jsme je nikdy nesložili. Jo, no některý... Myslím, některý, že... některý jako vím, že jsme se o tom bavili s Robertem, že jako některé písničky... Že je otázka, jestli budeme, když nám ty děti dospívají, tak jestli je budeme hrát, jako no, a pak nakonec se stejně hrajem. Protože e, toho násilí opravdického je, když by si člověk chtěl někam na nějaký podívat, na toho reálného, tolik všude e, vidět, že si myslím nějaký text, který je ještě třeba myslený e, s nacáskou, takže to nemůže vůbec tomu konkurovat. A ještě jenom, pardon, já jenom to, tohle, tohle chci říct, že opravdu to, říká David, jako v těch našich textech si myslím, že je jako nade vše jasný, že to je ta nadsázka, jo. My si s těma to třeba... je to už je víc dada, než prostě nějaký... Já tady třeba toho Michala nechtěl uškrtit, věříte mi to? Ale můžu se mu omluvit, když tak. No, no já no, jsem... Promiň, Michale, jo, já že... jsem tě fakt jo, nechtěl no, uškrtit. To, to je... A je to zvláštní, že to, že to možná je poznat, že to o tom, je jo, vážně. Že? O tom mluvíme vlastně. No. Ne, opravdu. A PBH se tomu směje. <laughs> protože mu dělá radost, když, někdo, když je někomu ubližováno. Já vůbec nevím, Měl by s, se zmohlavit. Se... <laughs> Dělo. <laughs> a ne, a možná se měli tomu fotografovi že jsme ho nutili tak strašné věci fotit. Ale... Jo. A nenutil on vás oblíkat do těch triček? Ne, fakt, možná bychom se měli tomu fotografovi. To omluvit, to že tě. viděl tolik násilí. <laughs> těžko. Těžko zjít. a možná, Těžko ne. říct. No, no možná e, půjdeme ještě dál. A když, a když, jako ještě naposledy se jako vrátím vlastně k té sumě těch 800 fotek, když se jako podíváte na těch 35 let, tak po čem se vám stýská? Michale, pardon, Davide, Michale. Ježíš Maria. Hmm. Já, já, jak tady tady říkal, ta, ty 90. léta byly skvělý. Já si myslím, že taková situace ve společnosti už dlouho se nenastane, protože taková ta eh, bezbřeha jako naděje, ten entuziasmus, že se prostě něco najednou všechno, vše, všechny životy se najednou vyřeší, všechno bude dobrý a lepší. Jo? Taková ta až naivní, jakoby, ten naivní optimismus byl tou společností úplně prosákle a všichni se bavili napříč generacema. Kromě z teba, kradli. No ty, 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 ty si už, ty si, rozdělovali korita už tenkrát, a, jo, ale... pardon, Michale. Ta atmosféra jako, byla úžasná. Jako, chápu, a já úplně nevím, jak máte staré děti. 8 a 11. Jo, tak to, no, to 11 leté dítě už by možná tyhle ty řeči o těch krásných devadesátkách mohly krásně štvát. Není to tak náhodou? A tak to je ten generační přesah je vždycky stejný. Že vždycky to, co je starý, je prostě blbý a, a ty mladí to vědí nejlíp. To je myslím, jako je nepřenosná. Přesně to, tak. To, okay. a Ale tak musím to... říct, že spíš ta atmosféra. Mně nešlo jako o, o to, co se jako ekonomicky nebo co jo, se dělo, jo. ale ta atmosféra mezi lidmi. Michal, má úplná. pravdu, to by byla normálně davová euforie. Jo? To, já, vy jste to vlastně, Zažil. kolik vám byl? Nebylo uh, mě bylo v 1918. No, tak to je dobrý. to je dobrý už. To je dobrý. Já jsem spokojený. Jo, tak to, to, to jste si užil taky. <laughs> já jsem si. Já jsem si a já si to užil. trefilo dřív. Já to vám závidím. No, já, já, si, ale, já se pamatuju někdy, ale konec té euforie, když se na ten Václav chodilo často s těma klíčema, tak náš bývalý bej, manažer nebo člověk z firmy BM Music, Běloušek, řík, takhle cinkal a říkal, a už mi to nějak přestává, vaj, šel bych na víno. A to bylo jako, že už je to nějak, já říkám proč, už je, už je to dost dlouhý. Jo. Takže to, to bylo jako zajímavé, to mi utklo v paměti. A pak bylo víno a, celý devadesátky. A pak bylo víno furt. A Davide, jako po čem se vám stýská? Mě se nestýská vůbec po ničem. Já myslím, že to byl, byl plodný hudební život a to, co děláme teďka, je taky zajímavé a těším se na, na další akce. Spojený s touhle tou šílenou kapelou. Tak děkuji pěkně za rozhovor. Ještě chviličku. Ještě chviličku. Ještě, ještě, ještě mám jednu bavíme se o té opeře, super o knize, ale vlastně díky tomu, jak je omezený ta možnost, možnost toho hraní, tak, tak teď to, tohle léto zase připravujeme sérii, asi 12 koncertů plus nějaký to, uh, jako na léto. To je to je vlastně teď, no, hned, hned, na příští léto, za půl roku, že prostě zase se můžeme vidět, jakoby, teoreticky dost blízko s fanouškama. Mm -hmm. Já teda z hlavy ty města nevím, ale zase to je pokrytý tak, aby si lidi všude mohli dojít, takže vás srdečně zvu. Super. Tak ještě jednou děkuji. Pozdravujte Roberta. Věříme, A... Díky taky. Ať se vám daří. Naschledanou. Na Děkujeme. Na